Rychlá výzva od České národní banky. 3 úkoly, 3 vteřiny. Co všechno stihnete za 3 vteřiny, než přijde okamžitá platba? Pojďme se na to podívat. Byl bys schopnej si za 3 vteřiny zavázat kaníčky? Já tě nechám je rozvázat teďka. Tak jo, tak pojď 3, 2, 1, teď. Bylo to trošku přes, ale to se stane. Tak další úkol bych pro tebe měl, jestli stihneš za 3 vteřiny vyjmenovaný slova poz. 3, 2, 1, teď. Ne? Tak nevadí, stane se. Tak zkusíme ještě jedno, stihl by si za 3 vteřiny udělat 3 dřepy. 3, 2, 1, teď. To bylo asi kolem. Tak jo, díky moc, snad jsi nezranil a díky moc za účast. Jasný, taky děkuju. Jo, čau. Za 3 sekundy obletí světlo Zemi více než 20krát a stejně rychle dorazí okamžitá platba. Česká národní banka je provozovatelem systému mezibankovního platebního styku Certis a okamžitých plateb. Zajímá vás více světa financí? Sledujte Českou národní banku na sociálních sítích.